Přemýšlím, jak moc pana Tomáše Němečka znáte, možná krátkou biografii, že bychom mohli začít tímhle, jestli je vám to příjemné. Mám říct já? Aha. Dobře, je mi 46 let, mám 3 dcery, jedna je teda zde. A vystudoval jsem žurnalistiku a práva. 20 let jsem pracoval v médiích, z toho 10 let v Respektu, v závěru jako šéfredaktor Respektu. Potom jsem byl 4 roky v Hospodářských novinách a 4 roky v Lidových novinách, kde jsem vedl orientaci a přílohu právo a justice. Ty zbývající roky... Tuším oceněnou nějakou cenou. Já tím provokuju studenty žurnalistiky, že říkám, že jsem jediný žijící nositel všech novinářských cen, abych je naštval hned na začátku a tak oni potom chtějí starého skolit mladí vlci a tím to začne jako zábavný semestr. Tak. V roce 2013 moje noviny koupil tehdy začínající politik Andrej Babiš a já jsem prchlík 001. Jsem dal výpověď vlastně ještě týžden, kdy to bylo oznámené. A potom jsem na 3 roky skončil v psychiatrické nemocnici Bohnice jako právník a mám klíče od toho. No. A od roku 2016 jsem v advokaci a od letošního roku jsem advokát. Tak, jsem v kanceláři, která se po svém zakladateli stála ještě jmenuje Rychetský, Hlaváček, Krampera. Nicméně Pavel Rychetský, myslím, ani moc netuší, že jsem tam nastoupil do té kanceláře, protože od roku 2003 má pozastavený výkon advokacie kvůli se zájmové aktivitě na ústavním soudu. Tak tolik asi o mně. V zastupitelstvu jsem nestraník. Jsem za skupinu Osm žije, která je občanské sdružení, sbíralo podpisy, aby mohlo kandidovat, tedy jsme sdružení nezávislých kandidátů, jsme v opozici. Tak a kvůli tomu, že jsem tady novinář a právník, tak proto si mě rozhlas, televize a média zvou na komentování právních věcí, spoléhají se na to, že o tom něco vím, ačkoliv já ten spis neznám, že jo? Takže stejně jako když mě zval Martin Frič, tak já můžu říkat, jako, že bylo by asi hloupé, abychom si hodinu povídali o tom, co všechno nevíme o obsahu spisu Čapí hnízdo, ale nějaký stručný přehled asi zhrnout lze. A za tu dobu vlastně od toho počátku září, kdy ta věc byla oznámena, že státní zástupce chce zastavit stíhání velice Čapího hnízda, tak si myslím, že několik informací se objevilo, z kterých lze asi tu věc nějak pojmenovat, zhrnout ten prozatímní stav. Když bychom, než se pustíme tímhle směrem, vy jste zmiňoval, že sledujete a pamatujete různé obviněné, vyšetřované politiky, a nejen politiky, zmínil jste vlastně šéfa liberecké policie, říkám to správně, Dvořáka. Okresní ředitel policie to bylo. No úplně první případ kriminální z vysoké politiky, o kterém jsem psal, byl případ Lisner, což už je asi zapomenutá věc. To je kuponová privatizace, byl to ředitel centra kuponovky, přičemž už dneska já už studentům raději vysvětluji, co je to kuponová privatizace. Už i to jsou dějiny trochu. No. A takže no, to bylo asi první. Co to vlastně Lisner tehdy provedl a proč dostal ty miliony v kufříku? Pojďme to otevřít nějakou krátkou zprávou o stavu obžalovaných politiků v Čechách a já nechám na vás, kde až se zastavíte, jestli půjdete až do té nejžavější současnosti, že teď probíhá soud s hejtmanem Martinem Půtou, dnes oznámila vyšetřovací komise parlamentu, jestli to říkám správně, že chce podávat
trestní oznámení na pana Sobotku s panem Urbanem. Tak jestli se vám chce do takovéhohle shrnutí? Nebo... Já začnu o dvě patra obecnosti výš. Mm-hmm. Mně se zdá, že jeden z největších výdobytků těch 30 let po roce 1989 je to, že se velmi výrazně zvýšila důvěra lidí v soudnictví. Možná se vám to tak nezdá, třeba právě zrovna vy se soudíte a strašně se to vleče, nebo jste narazili na hloupého soudce a máte pocit, že to naopak je špatné. Nicméně já vlastně na těch konferencích soudců a státních zástupců dávám k lepšímu průzkum prestiže povolání, kde lidé sice na jednu stranu říkají, že důvěru v justici mají relativně nízkou, ale ve srovnání Eurobarometru, tedy průzkum veřejného mínění v celé Evropské unii, tak na poměry postkomunistické Evropy je důvěra v justici v České republice vysoká a ještě vyšší je, když se ptáte na prestiž povolání, že v podstatě za svatou trojicí lékař, učitel, vědec je v podstatě hned soudce. Nebo je tam ještě zdravotní sestra, ale řekněme, že to je ženská verze lékaře. A takže jako na to, že za čtvrté jako nejprestižnější povolání, nebo páté, považovám soudce, tak to je, myslím, docela důležité. A myslím si, že se stalo to, že dneska i špatní lidé v naší zemi důvěřují soudům. Jaksi, že i ti, kdo jsou stručně řečeno, a teďko mě ta kamera trošku znervozňuje, tak já nevím, jaký mám použít výraz, no, ale prostě i gauneři jsou ochotni jít k soudu a věří, že soudce bude pískat rovinu. Dokonce i Ivo Rytik, když jde k soudu, tak předpokládá, že ten soud bude spravedlivý. A to mi přijde jako ohromně důležitý výdobytek. A vlastně i v tom případu, který je spouštěčem té naší debaty, vlastně ten tlak milionu chvílek pro demokracii i všech byl, aby se ta věc dostala k soudu. A potom, ať už soud rozhodne, ale jako naše důvěra v soudy, možná ne v nějakého konkrétního soudce, možná jste narazili zrovna na Liberecku na nějaké zhnilé jablko, ale jinak ta důvěra je poměrně vysoká. Takže to mi přijde jako velice důležitá věc. Není to samozřejmé a třeba Slovensko trpí extrémně tím, že nevěří soudnictví vůbec lidé. Že soudnictví je provázáno rodinkářstvím, klanovými vazbami a obecně je považováno za něco, co se dá zmanipulovat. To v České republice takto není. A to mi přijde jako úplně skvělá věc. A druhé je, že po kauze vicepremiéra Čunka z dob Topolánkovy vlády, kdy se zbouřila řada tehdy řadových státních zástupců, nebo ne ve vysokých funkcích, jedním z nich byl ostatně i zdejší, nebo zde sloužící Adam Bašný, tak jako nastala taková renesance sebevědomí státních zástupců a od roku, řekněme, 2011 trvalo takové vzedmutí, které mu někteří říkají ironicky protikorupční revoluce. To vrcholilo zásahem na úřadu vlády v roce 2013, který už dost dobře překonat nejde. Jak si, když přicházejí za premiérem státní zástupci, tak jako tam už není nic výš, co by mohli dokázat. Od té doby je na mírném sestupu tahle vlna, ale pořád ještě trvá tady to sebevědomí státních zástupců, které je možná teďko poprvé po dlouhé době otřeseno nebo nějakým způsobem jako cítím jako vlny nebo vibrace ze soustavy státního zastupitelství, že je takové jako rozechvění kolem toho případu Andreje Babiše. Tak. Takže tolik jsou ty dvě patra obecnosti. No a k těm obviněným politikům, no, tak vy jste před naší debatou připomínal, že byly časy, kdy odstupoval místopředseda vlády za to, že používal titul JUDr., ačkoliv byl pouze magistr práv. A tak to bylo asi takové, to byl Jan Kalvoda v roce 97. A tak od té doby se něco zlepšilo, něco zhoršilo, vždycky to mělo svoje sinusoidy. Jako Nečasová vláda měla, a možná stále má relativně špatnou pověst, nicméně fakt je, že snad z žádné jiné vlády tolik lidé neodstupovali už kvůli pouhému podezření, že něco ovlivňovali, počínaje ministrem životního prostředí Drobilem
a pokračující dalšími ministry, včetně těch za tehdejší, dnes můžu zapomenout tou stranu Věci veřejné. A tak. Takže mělo to své sinusoidy a teď jako málo platné veřejné příklady táhnou nebo odpuzují. Pokud předseda vlády je dlouhodobě stíhán a nevidí důvod odstupovat, tak je asi potom logické, že i spousta lidí na krajské nebo městské úrovni si říká, že oni přece taky nemusí odstupovat a že ten soud vydrží. A, no, myslím si, že to není úplně dobře, když lidé ve funkci absolvují soudy, protože to odvádí od toho, co by měli dělat. A bylo by asi dobře, kdyby si dali pauzu z té vysoké politiky. Mají pocit, že budou za rok a půl osvobozeni a ztratili rok a půl života. To uznávám ten argument, ale není to dobře pro správu veřejných věcí. Tolik k hejtmanovi. A já bych to otevřel, já bych to možná otevřel přesně už. Ne, já vím, že pan hejtman je oblíbený. Pojďme to otevřít, ptejte se, skákejte nám do toho. Já bych dělala poznámku právě k Martinu Putovi. Martin Puta v minulých parlamentních volbách byl dokonce zvolen poslancem a první, co udělal, takže rezignoval. Takže úplně, zas tak úplně bych to nesrovnával. To, že hejtman byl navolen, jde to i o to, že on se tomu stíhání nevyhýbal, to je další věc. Jo, a naopak, jak ho znám, on se modlí už, aby to měl konečně za sebou. Jo. Jasně, můžeme si říkat, kde je ta úroveň, jestli hejtman ještě ne a republikový politik už ano, nakonec no, o tom stejně pak rozhodnou asi voliči. No tak ti rozhodli, že ho znovu zvolili. No. Liberecká poznámka, není to tak dávno, kdy liberecké zastupitelstvo bylo 19 obviněných zastupitelů, jo. To je a další věc. Jo, to je další věc. Dokážete si představit, kdyby všichni měli odstoupit, to město by bylo paralyzované. To je další věc, takže jako ono je to případ od případu. Já jsem mluvil o té exekutivě, kde si myslím, že pokud je někdo plně placený, plně uvolněný, takže ho to asi odvádí od té práce, kterou by dělat měl. Má-li chodit k soudu a věnovat se té obhajobě pořádně. Asi pokud je někdo zastupitel a není členem komisí a jeho práce spočívá v tom, že pětkrát do roka se přijde podívat na zastupitelstvo, nebo zúčastnit se, pardon, tak je to asi věc, která není tak strašně zatěžující. V tom vidím ten rozdíl. No. Nepřijde mi to prostě moudré od hejtmana, ale jako chápu, že je oblíbený, že byl znovu zvolený, že vidí, že lidé mu věří, přeji si, aby pokračoval. A takže to asi jeho volba potud. Já mám chuť položit tu otázku podobně široce. Jak se vyznat v případu Čapí hnízdo? A teď nevím, jestli skoro mám pocit, jak vás mnohé znám, že dělat tady nějakou chronologickou rekapitulaci od roku 2007, vyvedení té firmy a zpátky a teď jet dál je asi zbytečné. Pojďme. No, Petr Holub v týdeníku Echo napsal, že je to v zásadě banální soudnička a já s ním do jisté míry souhlasím, že to není první ani poslední dotační podvod nebo poškozování zájmu Evropské unie. Když se ta věc objevila poprvé, tedy že došlo na zbavování imunity, já jsem napsal k tomu dva komentáře. První se snažil vysvětlit, že toto není nějaký kavalírský delikt, jakože paní účetní se přehlédla a že je to jako nějaká prkotina, s kterou je zatěžován významný muž. Je to delikt, za který reálně se udílí tresty nepodmíněného odnětí svobody v rozsahu 5 až 7 let. Já jsem tady připomínal... I v případě bezúhonného života? Já jsem připomínal tady dnes už taky pozapomenutého poslance ČSSR Petra Wolfa, který svého času sehrál, to byl ostravský docent z Technické univerzity, tuším, svého času sehrál velmi významnou roli jednak při volbě prezidenta Klause a jednak při podpoře Topolánkovy vlády. A ten byl taky souzen a nakonec odsouzen za relativně banální dotační podvod
týkající se ministerstva životního prostředí. Ten rozsah té škody byl odhadován jako v řádu menších milionů, já už si nespomínám, jestli 2, 3 nebo... Já jsem měla odborního garanta té bavky. Aha. To byl tak zjevný podvod, to byla taková legrace. Jo, no tak on byl, jako asi v tomhle tam to byl trošku prostomyslné, no ale byl to bezúhonný člověk. A dneska tedy, pokud by tak se skrývá v Paraguaji před tím trestem, který by měl nastoupit, a byl bezúhonný. Ale prostě ta škoda přesahovala hranici škody velkého rozsahu, takže je nám líto. No. Čili jako to byl můj první komentář k tomu, že jsou za to poměrně vysoké tresty, není to banální věc a nelze spoléhat na nějaké jako příliš na ty polehčující okolnosti, zvlášť, že to je organizovaná skupina, takto vysoká škoda, jako není tam ani náznak nějaké spolupráce, účinné lítosti vůbec. Jo. Jsou tam samé přitěžující a jenom jedna polehčující a to je ta bezúhonnost. No, ale druhý komentář, který jsem k tomu napsal, byl, že zcela jistě si myslím, že do vězení nepůjdou, že nastane nějaký zásah vyšší moci, jenom nevím, jaký to bude, jestli bude v podobě milosti nebo v podobě nějakého zastavení stíhání nebo výměny někoho, nevím. No, promiň, Vanko. Já bych můžu se zeptat, oni se totiž často hájí tím, že se na to nemůžeme dívat prismatem dnešní doby. Jako když se, já nevím, když se na Peroutku máme dívat prismatem té jeho doby, tak tohle to, že je vlastně podobný. Je na tom něco nebo není? To je první dotaz. A druhý dotaz, David Klimeš v Hospodářských novinách, ten mluví o tom, že pokud neodsoudí tuhletu organizovanou skupinu, tak musí soudit ty, kteří rozdělovali ty dotace. Je to tak? Je to takhle jasný? Jo. Dvě poznámky. Nejdřív teda ta první k tomu. Já bych možná oddělil morálku a trestní právo. Že to, kde se Peroutka bere v ochranu, je, že nelze úplně z pohodlí roku 2019 soudit Peroutkovo psaní po roce 1938 v nějaké extrémně vypjaté situaci druhé republiky, ztráty území jako předvečer války a podobně, že tam jaksi má být ten kontext braný. Stejně tak asi v době vrcholící kampaně MeToo, tak bylo dobré připomínat, že ti lidé třeba jednali v nějaké dobové morálce a soudit je z nějakých standardů chování roku 2019 je trošku nefér v něčem. Jo, nebo vyčítat George Washingtonovi, že vlastnil otroky, je prostě laciné. Tak to je asi ta morálka, ale k tomu bych řekl, že trestní právo bylo pořád stejné. Jako podvod se stále byl podvodem, jako uvedu-li někoho jiného v omyl, abych na tom získal dokonce takhle velký rozsah zisku, tak to bylo trestné vždy. A já jsem spíš tu obhajobu vnímal tak, jako, že proč si někdo vybírá zrovna tenhle dotační podvod a ne jiný, no tak protože na ten se zrovna přišlo, no, je to takhle jednoduché. A navíc jako byl jako poměrně dobře připravený, včetně toho, že počítal s akciemi, které budou neprůhledné, nebo jejich držení, vlastně až během parlamentní interpelací vyšlo najevo, kdo byli držitelé akcí v té rozhodné době. Takže mně to přišlo připravené docela dobře. Navíc to ještě bylo postavené na tom, že ti držitelé budou rodinní příslušníci, kteří eventuálně odmítnou vypovídat, aby neohrozili osobu blízkou. Mně to přišlo, že zatím docela jako zvrhlý právnický mozek, který to vymyslel, tu operaci. Mm-hmm. Akorát se přepočítal teda v tom, že nečekal, že Andrej Babiš junior začne vypovídat proti vlastnímu otci a říkat, že byl unesen na Krym a tak. Takže to bylo asi takové jako slabé místo toho podvodu. Tak to je k tomu, jako jestli to bylo trestné vždycky nebo ne. A to druhý bylo? Jo, David Klimeš, že by měl být souzený Petr Bendl, hejtman Středočeského Českého kraje. My jsme se o tom zhodou okolností s Davidem bavili takhle na kávě zcela nedávno. Minulý týden jsme se sešli. A propos nedá to ne, si ne, ještě dobrý. No, David má takhle. David chce k těm věcem přistupovat systémově. Že pro něj je vlastně mnohem cennější to, jak se soudí
regionální operační program Severozápad, což je ta kauza spojená s Petrem Kušněřem, bývalým ústeckým hejtmanem Šulcem. A tam vlastně vidíte, jak policie systematicky to rozpletá, postupuje krok za krokem. Teď už došlo tedy na Šulce, který je obžalován, nebo má být obžalován za to, jakým způsobem dosadil toho úředníka, který měl rozdělovat ty konkrétní dotace. Takže jako ten ROP Severozápad je vlastně mnohem přesněji zmapován, než lec, který jiný podvod. A v tomhletom Davidovi vadí, že se vytrhl jako z nějakého systému, zřejmě zkaženého ve středních Čechách, jeden případ. No, to stejně tak napadá člověka nad kauzou Davida Rata, že asi kdyby policie důsledně prověřovala úplně všechny zakázky z jeho éry, tak bude prostě u toho soudu do konce života. No. Mm-hmm. A, no. No a když už takhle se nám míchají kauzy dohromady, tak komentátor Martin Jaroš, jestli nekomolím jeho křestní jméno, zmiňuje, že z jeho pohledu člověka znalého reklamy a podnikových financí mu přijde důležitější kauza, kterou se teď policie zabývá, a to je ta do očí bíjící předražená reklama než čapí hnízdo. Mně přijde důležité obojí, protože ten dotační podvod se týká velmi vysoké částky, dělat se to nemá, byl předem připravený. Tady neznám úplně přesně ty odhady, jaká by mohla být eventuálně škoda u té reklamy. Tam je poškozeným stát na daních eventuálně. Pro ty, kdo neznají tu strukturu toho podvodu, tak mluvil o tom docela dobře senátor a daňový poradce Tomáš Goláň v DVTV. Jde zkrátka o to, že firmy holdingu, jedna je bohatá, jedna je naopak velmi ztrátová. Takže ta bohatá zadá té ztrátové reklamu. Doufujeme, že ta reklama byla reálná, že není jenom fiktivně vykazovaná. Ta provedla nějakou službu, tím pádem ta bohatá firma si dala do svých daňových nákladů, uplatnila odečet na reklamu, a ta ztrátová firma má jenom o něco menší ztrátu, čili stále nedaní nic. Ale je to jenom přelévání a účelové obcházení daňových povinností v rámci jednoho holdingu. A to se zřejmě stávalo v případu Čapího hnízda, kde všechny společnosti z holdingu, včetně německých pekáren Liken, nebo slovenského Duslo Šala, nebo jako různých jiných součástí Penamu, tak zadávali na Čapí hnízdo reklamu v absurdních objemech, která nedávala žádný ekonomický smysl než obcházení daňových povinností. Možná bych položil doplňující otázku, než se vrátíme k Čapímu hnízdu, a klidně nám do toho skákejte svými zájmy. Tam je moment, na sociálních sítích nazvedl mnoho jako drobných podnikatelů, že přišel podnět z Německa na finanční úřad, říkám to správně, a ten nekonal, což vyvolává to jako naštvání, kdybych já tady jako chvíli si nevzal pokladnu na nějakou drobnou akci na venkov a nevystavoval EETčka a přišlo na mě oznámení, tak hnedle už se v tom vezu. Mm-hmm. Vypadá to tak, jenom finanční správa v tomto je černá skřínka. My nevíme, jaké vnitřní postupy se tam děly. Ani jsme neviděli ten podnět z Německa. Jo. Nicméně beru to tak, jako souhlasím s tím pohledem. Myslím si, že jako v případu menšího podnikatele by patrně finanční správa zaklekla rychleji. Teda vůbec by zaklekla. No. Hezký, malá odbočka, hezký, jak tyhle ty věci už mají vliv i na tu češtinu. Jak slovo zakleknout dostalo prostě jiný češtinářský jako rozměr. Než to otevřeme ven, já se podívám jenom na hodinky. Co
ty poslední kroky státního zastupitelství, které vlastně byly impulzem k dnešnímu večeru, jakoby získat na to trošku nadhled, vyznat se v tom, kdy státní zastupitel na tom, a teď nevím, jak dlouho, dlouhou dobu. 2 roky stíhal, 4 roky dozoroval. A pak, asi by bylo správné říct, unikne do médií, nebo je vydáno to, že mění názor, nevíme jestli a jak. Minulý pátek odpoledne. Asi bych to shrnutí měl nechat na vás, protože od vás bude, přesnější. To, co se vlastně stalo. Předminulý už vlastně. No, poslední srpnový pátek před odchodem z práce, to myslím Respekt popisuje velice přesně, doktor Šaroch zadal do vnitřního systému státního zastupitelství návrh, údajně 90-stránkový, no více než 90-stránkový, včetně celého odůvodnění, kterým by zastavil to stíhání. O víkendu se několik jeho nadřízených podíval do toho elektronického systému, protože samozřejmě všichni na úřadu byli zvědaví, jak je to s tou obžalobou. Všeobecně se ve státním zastupitelství, to myslím, že můžu říct, protože jsem se o tom bavil s různými lidmi ze státního zastupitelství, z Unie státních zástupců, se očekávala pochopitelně obžaloba. Protože byla zveřejněna ta statistika, že k zastavování dochází zhruba v 1% případů, ale k tomu je třeba dodat, že se to zpravidla děje hned na začátku toho stíhání, pokud je to tedy nikoli na konci 4leté práce. Notabene, když vlastně 2x státní zástupce doprovázel policistu do sněmovny k přesvědčení o tom, že je třeba zbavit poslance Babiše imunity, protože mezi tím byly jednou volby, že to stíhání začalo v létě 2017, takže byl zbaven imunity do voleb, potom byly volby, jim získal novou imunitu, bylo třeba znovu zbavovat. Takže 2x je přesvědčil, že stíhání je důvodné. Naposledy ještě v květnu 2018 odmítl stížnost tedy obhájce a odmítl zastavit stíhání. A pokud tedy sám dospěje na závěr k tomuto rozhodnutí, tak je to věc, která mnohé překvapí. Napadá mě zlehčující poznámka, třeba to byl jenom náročný pátek. Pátky bývají náročné, to o tom není sporu. A je možné, že tak jako si řekl, že svou 4letou práci hodí do koše, že už ho to nebaví. Ale rozhodně, takhle, já ještě jsem chtěl říct, že ono to ku podivu právně může být dokonce i odůvodněné. Protože my neznáme začátek, tak nemůžeme úplně přesně hodnotit konec. My nevíme, jaké přesně důkazy stály na začátku, které ho vedly k tomu, že 4 roky aproboval, schvaloval to stíhání. A skutečně se může stát, že by vstaly nějaké důkazy na poslední chvíli. Obhájci premiéra mluví o tom, že byli vyslýcháni bankéři, sugerující banky, kteří přinesli nějaká nová svědectví. Já to nevylučuju, ale dokud si to nepřečteme, tak nemůžeme asi v tomhle tom soudit. A potom je tu ale ten aspekt, čili jedna věc je ta právní, která dokonce i může být nějakým způsobem odůvodněná. Z médií jsem se tedy dočetl, že on navrhuje zastavit stíhání všech. Čili to znamená, že má pochybnost o skutku jako takovém. Protože asi nemůže mít pochybnost, že by se skutek vůbec nestal, tak patrně má pochybnost, že se je skutek trestný. A mám-li tedy jako advokát spekulovat dál, co ho mohlo vést k pochybám, jestli skutek je trestný, tak může mít třeba dojem, že nemůže prokázat úmysl. Protože podvod, jak se nemůžete spáchat nedbalostně, potřebujete nějaký úmysl k tomu. A v pořádku. Je třeba si přečíst odůvodnění, ke kterému na to dospěl, ale přesto se mi zdá jako velmi neobvyklé po 4 letech si říct, že vlastně celý skutek možná vůbec nebyl od začátku trestný. Takže jedna z reakcí ze státního zastupitelství byla, že tedy buď udělal chybu na začátku, nebo ji dělá na konci. To je jedna poznámka. To je po té právní stránce. Ale znovu říkám, my jsme slyšeli o nějakých 10 důkazech viny, nebo podezření, které zveřejnil na konci loňského roku server iRozhlas.cz. Ten slavný stručný soubor. To doporučuji, kdo jste to neviděli. Ten je velice sugestivní a přesvědčivý, ale férově je třeba říct, nečetli jsme ale, a jistě existuje, seznam důkazů ve prospěch neviny, který předkládají obhájci. A protože ho neznáme, tak není zase úplně fér vynášet předčasné soudy. Tak to je ta právní stránka, no a potom je ta mediální, nebo lidská, nebo osobní, a to je to, co budí ten
rozruch v komunitě státních zástupců, že se vlastně doktor Šarok v tomhle tom zachoval nekolegiálně tím, že svoje kolegy a nadřízené postavil bez předchozího varování vlastně do situace, kdy oni to museli vysvětlovat veřejnosti. Sami se teprve seznamovali s tím rozhodnutím a on jim nějakým způsobem nepomáhal. Naopak ještě před novináři prchal a zbuzoval tedy dojem, že zatím něco je. No, stalo se tedy to, že to byl ten poslední srpnový pátek o víkendu, jak tedy zmapoval Respekt, se někdo z nadřízených podíval do toho systému ISASu, do systému státního zastupitelství. Údajně se tam podívalo několik nadřízených doktora Šaroka, takže ta zvědavost asi byla poměrně značná. Takže asi i díky tomu se hůř teďko bude mapovat, kdo ten únik provedl, nicméně ten únik byl fakticky byl správný, jako ta informace byla správná, on skutečně to navrhl zastavit. A od té doby se takovým způsobem trošku už nedůstojným vyhýbá otázkám. Jeho nadřízený tu věc nyní studuje. Pravda je, že byla to věc, která byla i pro řadu právníků překvapením, že tohleto většinou bývá jako ryze formální tečka každého návrhu na podání obžaloby nebo návrhu na zastavení stíhání, že to schválí vedoucí státní zástupce. Ten jak si dá ten poslední štempel a věc odchází z baráku. Mm-hmm. V tomto jsou státní zástupci, oni jsou mnohem spíš jako vontové, že mají ten žlutý špendlík a jsou vzájemně zaměnitelní. Jsou komunita. Mm-hmm. Není to jako soudce, který je jedinečný, nesmí být vyměněn, nesmí být jako manipulován jeho a tak. Takže v tomto vlastně za tu instituci mluví její šéf. Přes něj odchází ty návrhy těm účastníkům řízení. A tady vlastně poprvé asi v historii, co tak lidská paměť sahá, slyšíme, že se vede nějaká vnitřní debata mezi vedoucím státním zástupcem a tím dozorujícím doktorem Šarokem, že se zřejmě asi v něčem rozcházejí, zřejmě i pro vedoucího státního zástupce magistra Erazíma ta věc byla hodně překvapivá. Takže nyní, když je na dovolené, tak studuje to 90-stránkové koncept, teda 90-stránkové usnesení. Tak. To s těmi vonty, to jste řekl moc hezky. Kdo si to pamatujete, buďme svorní, nevyzraďme nic, co víme, mlčení schrání nás. Tady je dotaz. Už to běhá v médiích, je to teorie, že vlastně na Šaroka bylo tlačeno i z vyšších míst na státním zastupitelství, kdysi asi. Říká se, že si Pavel Zeman i Martin Erazím přáli obžalobu, že on jim to tímhle způsobem vrátil, tak si to rozhodněte vy. Těžko říct. Moje žena je psycholožka, ale psychologický profil doktora Šaroka nedělala. Na serveru Neovlivní jsem četl takové jako úvahy, že doktor Šarok přišel z advokacie, že je tady jako uzavřený, nekomunikuje příliš s těmi ostatními státními zástupci, jinak je spíše jako zvykem v komunitě, že probírají to spolu. Podobně jako advokáti na svých poradách nebo soudci na svých poradách probírají, na čem zrovna dělají, tak jako se to ví, takže u něj to zvykem není. A tady to, co byste popsal a co by někdo mohl nazvat nějakým alibismem nebo takovým jako pokusem o rozložení odpovědnosti, tak mi to nařiďte, abych ho obžaloval já. Tak je to jedna z verzí, no, která tak koluje. Ale asi by bylo lepší, kdyby ta spekulace byla ukončena a to usnesení bylo prostě konečné a bylo by zveřejněno a můžeme potom posuzovat a být jako o 90 stránek chytřejší. Takže nadřízení pana státního zástupce Šarocha teď studují, říkat spis, spíš knihovnička a mají čas. Mají. No. Ano. Z toho myslím i vidět vlastně z toho vývoje události, že to bylo nepřipravené, spontánní, protože v zásadě nic jim nebránilo. Kdyby to věděli předem, kdyby to pro ně v ten poslední srpnový pátek nebylo takové překvapení, tak nebylo nic našího, než aby řekli, že se objevily nové skutečnosti a proto nebudou oznamovat teď, ale
v průběhu září nebo října, že dají včas vědět. A asi bychom dneska tady neseděli, asi by ta věc nepůsobila tak zmateně a chaoticky, nevyvolávala by 14 dní debatu. No, takže v tomto vnímají, jak to tak slyším, i státní zástupci takovou jako nespokojenost nebo pocit, jako, že se někdo z nich zachoval nesolidárně. A zároveň jako nechci vyjít, jak říká doktor Baxa, nechci vyjít na vítr a jako v tom ošklivém počasí teď vysvětlovat své rozhodnutí a místo toho takovým neúplně důstojným způsobem se tomu vyhýbá. Tak teď tři ruce, tak já bych to s dovolením vzal ze svého pohledu zprava. To bylo skoro v jednu vteřinu, jo? Já bych jenom takovou poznámku a pak nějaké otázky teda. Mě napadlo vlastně, jako na začátek bych chtěl říct, že vlastně když je čistý, tak vlastně proč pětkrát hlál? Vlastně když nejdřív řekl, že to je jeho nejlepší projekt, pak řekl, že to není jeho, pak řekl, že to je jeho advokáta, pak řekl, že to je jeho kamaráda a pak řekl, že to je vlastně jeho rodiny Moniky, že jo? Tak vlastně už jenom podle logiky, jaký důvod měl k tomu. Já jsem u žádného jiného politika nikdy neviděl tolikrát měnit pověď jako teďko u Babiše. To je jenom na začátek. Tak mě jenom napadlo, jakoby, jestli to nemohlo být třeba promlčený, jestli k tomu nedospěli, že ono už je to přeci jenom ten začátek, vlastně to byl ten rok 7-8, jestli ten Šarov nedospěl k tomu, že to je třeba promlčený nebo něco. A pak jsem se chtěl zeptat, vlastně, jaká je šance, že ten nadřízený žalobce vlastně změní ten názor vlastně, jako proti tomu Šarapovi. K tomu prvnímu, mě to jenom trošku, vzpomínáte se ještě na Stanislava Grosse a jak tam byl strýček Vik a postupně se tam jako objevovaly různé, čím dál obskurnější postavy, které měly vysvětlovat. Ale Grosse odstoupil. A ještě navíc nebyl stíhaný ani navíc. Přesně tak, no. Ani stíhaný, ani stíhaný a odstoupil aspoň. A ještě The Economist to tehdy nazval, že je to petty affair, že je to jako drobnůstka, jako títěrná aférečka, abychom to asi přeložili, že je to o mizerný milion někde na Barrandově, který neumí doložit. A vlastně to byl nucený postup, vlastně se vůloval celému národu, jestli někoho uškodil a tak dále. Je to pravda. Jo, vlastně, máte pravdu, že... Když to srovnám, tak je to úplně neuvěřitelné. Máte pravdu, že psychologicky, samozřejmě, jako takhle, obviněný může používat na svou obhajovu vše, co uzná za vhodné, ale samozřejmě potom to ztrácí to trochu na té důvěryhodnosti. Ano. Druhé promlčené, no ano, je to jedna z úvah, ale znamenalo by to asi to hodně překvalifikovat, je to asi možné. Takže nikdy jsem to nečetl, mě napadlo, že to ten rok 7-8, pak to teda pokračuje, jestli náhodou to nemůže být promlčené. Takhle, jak je to kvalifikované, v kterém odstavci, podle toho, že by to měl být dotační podvod v nejpřísnějším odstavci a poškozování zájmu Evropské unie v nejpřísnějším odstavci, tak by to promlčené být nemělo, ale možná jste na správné stopě. Jo? Možná dospěl k nějakému jinému výpočtu třeba škody, těžko říct. Je to asi jedna z možností. A ještě jste říkal třetí, já jsem to zapomněl. Jaká je šance, že ten nadřízený šance to změní? Nevím. Nevíte. To se asi na to nedá poctivě odpovědět. Akorát ještě on studuje jenom těch 90 stránek nebo celý spis 30 tisíc? Nevím. Musí ze zákona takhle, nemusí to ze zákona přečíst, ale musí být obeznámen s tím případem. Ano. Na to jsou, to si jenom vybavuju, spíš titulky než obsah článků, ale objevilo se jich několik v tomto znění. Teď už není správné řešení té situaci. Pár médií tohleto volilo. Já si vzpomínám na takovýhle titulek. Titulkům rozumět? No, já si vzpomínám na takovýhle titulek rozhovoru s Janem Kalvodou na webu Respekt.cz, který tvrdil, že státní zástupce neměl dobrou volbu, že by obě řešení byla špatná. Ale musím říct, že mě Jan Kalvoda, jak ho mám jinak rád, tak v tomhle to mě úplně nepřesvědčil. Nevím, v čem by to bylo špatné řešení. Já si dokonce myslím, jako, že může rozhodnout tak i tak, obžalovat i zastavit, ale že v tom případě na to, jak je to sledovaná věc a tím měl by to být pravomocný konec té kauzy, to zastavení, takže si zasloužíme prostě podrobnější vysvětlení a že pokud by přinesl důvody promlčení jedna z těch možností, nedostatek důkazů ohledně úmyslu může být další možnost,
úplná překvalifikace na nějaký jiný trestný čin, nevím, jo, možná třetí možnost, třeba ještě přišel s nějakou úplně další. Jo, čili já jsem v tomhletom otevřený a nepředpojatý a jsem připravený přijmout nějaké úplně jiné argumentace, protože jak jsem říkal, zatím jsme slyšeli všechny důkazy v neprospěch, ale neslyšeli jsme ty ve prospěch. Že prostě vlastně 99% případů v této fázi vlastně skončí do obžalobu. A zrovna tady to vlastně skončilo úplně jinak, vlastně, tak je to dost divný. To samozřejmě. No. Samozřejmě. Tak. Mě by docela zajímalo, jestli se teda ty důvody někdy dozvíme, protože když jsi někde komentoval, že bys chtěl porovnat důvod zastavení Faltýnka a tohle, tak tenkrát jsme se to taky nedozvěděli, teď se to možná taky nedozvíme, což bude asi to nejhorší, ne? No jo, já jsem jako aktivista podal žádost podle zákona o svobodném přístupu k informacím, aby mi dali to usnesení o zastavení stíhání Faltýnka. A tehdy mi to odmítl státní zástupce, že bych tím ohrozil vyšetřování, protože bych to určitě někde zveřejnil, což měl pravdu. A druhá, že říkal, že on vlastně mi to nemůže vydat, protože ještě pokračuje stíhání Andreje Babiše a že všechno v tom souvisí se vším, čili kdybych dostal tohle jedno dílčí, tak z toho pochopím i to, co se týká Babiše, a to si státní zástupce nepřeje, čili mi to nedá. Musím říct, že to je formálně správná argumentace. Dneska si myslím, že pokud už vlastně to má všechno skončit, takže by ten informační zákon, což by mohlo Piráty zaujmout, že by tady už použít šel, ale ještě stále čekáme prostě na to poslední bouchnutí velkého vonta. Jo? Jako, dokud tedy magistr Erazím neřekne, že tohle je stanovisko městského státního zastupitelství a věc skončí, tak vlastně ještě nejsme, ještě hra neskončila. A nejvyšší státní zástupce má potom zvláštní oprávnění do 3 měsíců pravomocně zastavené stíhání může ještě zrušit a vrátit věc k dalšímu šetření. To je všichni doufáme, že velký vont je Losna a ne Mažňák. Doufejme. Jenom taková drobnost ohledně Andreje Babiše. Pokud se tady to trestní stíhání zastaví, je to pro něj neuvěřitelná spíš nevýhra, protože u spoustu lidí pořád zůstane takový ten pocit podezření, nevyjasněnosti. Asi jo. Jo, to je jedna věc. A druhá věc je, Andrej Babiš jako premiér, a jestliže se cítí být nevinen, tak to měl dokázat před soudem, to je jediná správná možnost. Vlastně. Jasně. Máte pravdu. Druhá věc je, že jak on má k tomu soudu, když ho tam státní zástupce neposílá, že? Samozřejmě, jo. Ale v podstatě jemu by mělo být záležet na tom, aby k tomu soudu šel, jestliže tvrdí, že je nevinen a je o tom přesvědčen, jo. A tvrdí, že má důkazy. Jo. Pro něj je to nejjednodušší cesta. Jasně. Ano, když ho samozřejmě obžaluje, no já si vlastně jsem jako překvapený, že on sám nezveřejňuje třeba nějaké dílčí dokumenty v té věci. Pokud si myslí, že by to bylo v jeho prospěch, tak proč vlastně nepřinese Andrej Babiš? Proč nepřinese celý text? Máme dokonalý přehled jako svého Facebooku, ale jako to by mě taky zajímalo. Celý text toho obvinění, protože například v případu Vlasty Parkanové, která je jako opravdu musím říct, že teda spíš jako obětí toho represivního aparátu. Vlasta Parkanová jako ministrně obrany v Topolánkově vládě za nákup letounů Casa je tedy popotahována, je obžalována, přičemž i soudkyně vlastně tu věc chce vrátit k došetření jako vojenské zakázky jsou opravdu jako enormně sporná věc, protože policie to srovnává s nějakým jiným nákupem jiných letounů, jinak vybavených. Nikdo neví, jestli to není náhodou srovnání hrušek s jablky, jestli opravdu se dá tak jednoduše říct, že byla poškozena. Strašně dlouho to trvalo, ona byla hrozně dlouho vyšetřována. Čili případ Vlasty Parkanové je ten argument, který mě můžete tlouct po hlavě, který vlastně říká, že kdyby politik měl odstupovat, tak ona, která byla vyšetřována snad 10 let, než to konečně šlo k tomu soudu. Ano, tenhle argument se objevuje. Tak by jako byla neuvěřitelně bita, notabene, když je ta kauza zřejmě tak slabá, jak se zdá z toho dosavadního projednávání. Jo. No, nicméně v případu Vlasty Parkanové její obhájci s jejím vědomím zveřejňovali ty věci právě proto, aby si každý udělal názor
A proto i média byla do značné míry na její straně, protože bylo cítit, že ta kauza je zkrátka slabá. A není jediná, jako si myslím, že tento přístup jako zveřejňovat ty dokumenty, ať si veřejnost udělá názor, jako dělalo víc lidí. Já jsem k tomu tehdy nutil Jiřího Čunka, já jsem, no, Čunek, no, Karel Schwarzenberg tehdy, to už je taky taková pozapomenutá aféra, najal pro svou agenturu Pinkerton, aby provedla nezávislé vyšetřování Čunkovy aféry. Já jsem tu zprávu Pinkertonu četl, Pinkertoni dokonce mě nějaký jako novináře, který o té věci psal, jako vyslýchali, nebo pozvali mě na přátelský pohovor, nemohli mě vyslýchat samozřejmě. A já vlastně jako u Čunka, no, máte pravdu, že asi to na těch lidech jako ulpí doživotně. Asi o Čunkovi si, nevím, kdybychom chodili teď po ulici, po Pražské ulici a dělali anketu, tak pokud si někdo pamatuje Jiřího Čunka, tak asi by spíše lidé říkali, že to bylo nějaké šmé. No, co se týče Liberce, stačí uvést, ale ve Vsetíně ne. No, ale ve Vsetíně by si to nemysleli, tam by ho znovu zvolili. A popravdě řečeno, já teda po přečtení té Pinkertonově zprávy i těch jako usnesení Arifa Salichova o zastavení trestního stíhání, já to teda dodnes nevím. Já si nejsem jistý, jestli opravdu přijal 500 tisíc skáče od majitele realitní společnosti HB Real a ještě týždeny běžel uložit do banky jako Univerzal, jak je uvedeno. Protože jsou tam nějaké jako věci, které tam časově nesedí. On má na nějakou dobu alibi. Je to zkrátka komplikované. Jo? Já si nejsem jistý, jestli se Čunek stal tak, jak tvrdila klíčová svědkyně Marcela Urbanová, sekretářka Jiřího Čunka. Na jejíž výpovědi to do značné míry stálo to vidění. Protože i Marcela Urbanová se mi jevila jako svědek sporný, nebo jako hodně tedy emotivně postavený vůči Jiřímu Čunkovi. A nevím, jako z pohledu práva je nevinný a z pohledu nějaké obecné morálky. No já si zkrátka nejsem úplně jistý. Snažil jsem se to jako vždycky v médiích razit, že by měl být člověk opatrný u těch soudů. Ale myslím si, že v očích jako veřejnosti spíše odsouzen je. No a zrovna teda ten Čunkův případ by možná ukazoval, že kdyby to více zveřejňoval, více komunikoval, takže mu to asi prospělo. A vlastně nevím úplně přesně, proč to. A nevím, proč to nedělá ten Faltýnek. Když jeho stíhání bylo zastaveno, tak proč se tím nepochlubil? A to bych se optal na to být ještě novinářem asi každý takže týden. Tady pro budoucí politiky mezi vámi, teda ne, že bych vám přál někdy jako obvinění, ale nějaký návod. Já bych možná, pokud souhlasíte a nechcete se nořit hlouběji do Čapího hnízda. Nepůsobí ve srovnání s Čapím hnízdě o to směšnější to, co se stalo v roce 2013, kdy na úřad vlády přišli zakuklenci a vlastně se ukázalo, že ze všech těch tun zlata pana Ištvána se stala lopárně zdeněných kabel? No, ukázalo se, že úřednice, která byla v té době už milenkou předsedy vlády, nezákonným způsobem úkolovala vojenskou tajnou službu proti bezúhonné civilistce, tehdy legitimní manželce předsedy vlády, s cílem rozvrátit premiérovo manželství a získat premiéra pro sebe. Mně to přijde na odstoupení vlády jako okamžitě. Jako tohle, jako musím, takovéhle zneužití tajné služby, jakože já jako sekretářka zaúkoluju vojáky, aby sledovali civilistu. Jako tady pro mě končila grace. Že pan nejvyšší státní zástupce z Olomouce mluvil o nějakých tunách zlata a ukázalo se, že je to prach a popel. No, ono těch 150 kg zlata, nebo kolik jich je, nebo 50 a 150 milionů hotovosti, mě se doplete tady tyhle dvě cifry. Oni zajištěny jsou, je to komplikované. Oni patří podnikateli, který je tuším z Mělníka, jmenuje se nějak jako, ono mě to pořád nahrává, tak já radši nebudu říkat, jak se jmenuje, ale zajištěné jsou, ten člověk se domáhá toho, aby mu byly vráceny. On má nějaké kontakty právě na Janouška a Rittiga a policie se stále domnívá, že to zlato a ty peníze neodpovídají jeho příjmům. Ale máte pravdu, v kontextu té tiskovky to bylo
nesmírně neobratné, nešťastné. Byl to důkaz nebo příklad toho, jak Robert Šlachta se strašně chtěl pochlubit a říct něco zajímavého na té tiskové konferenci. A ten kontext hlavně vyzněl v tom, jako že jsou to nečasovy kilogramy zlata a nečasovy miliony, což bylo nefér. A přitom Mělník je ten bohatý kraj. No, tak takhle, jako na to co tehdy věděli státní zástupci a policie, jako věděli, že se střídají vlivní lidé v předpokoji premiéra, někdo je tam pouští, podle toho se potom rozhoduje, kdo bude třeba prezidentem nejvyššího kontrolního úřadu a kdo povede, kdo bude ředitelem správy státních hmotných rezerv. Jako já se jim úplně nedivím, že mají-li státní zástupci zasahovat proti formálně vlastně šéfovi exekutivy a jeho milence, takže jakože je to hrozně riskantní věc a že prostě musí provést zásah, kdy v den D, v hodinu H, se na několika místech v republice naraz zasáhne a protože nevěděli, co se bude dít, no takže vzali ty kukly na tu zásahovou jednotku. Mě to zase jako, tolik bych jim to nevyčítal, a kdo říká, že to byly nezdaněné kabelky, tak to byl prosím pěkně perlový náhrdelník od Cartiera a několik dalších. Jako to, ten daňový únik byl nasčítaný za ty nepřiznané dary asi na 10 milionů. Tak za to už je v Praze dům. Já musím přiznat, že tahle ta interpretace, která se vesměs objevuje ze strany ODS a občas vaší strany, mi taky přijde hrubě jako nefér, kdy se to celé jako... Je to komplikovaný, si mi přijde, že se z toho stalo takové kliše, jako pár kabelek. Jako, takhle, on je na tom kus pravdy v tom, že samozřejmě jako zpětně, jako není jasný, to tak, že horor. V dnešním kontextu to tak, lze tomu kliše rozumět, ale... Jako je hrozně, člověk musí být obezřetný, aby úplně nebyl tím generálem po bitvě, maximálně kapitánem. Na vstoupení je oboje, jak Babiš, tak vlastně i ten Nečas, podle mě. Já bych tady trošku se vrátil na Vojtu, protože já si myslím, že podstatná je ta podstata té věci. A jestliže se tady bavíme o vojenské kontrarozvědce, která spadá pod někoho, a rozhodně to není nějaká úřednice na úřadu vlády, tak to je prostě problém a je to problém premiéra, který si neumí udělat na svým úřadu prostě pořádek a v tu chvíli to prostě je na odstoupení. A vím, ale zase... Ten Čas nakonec sebereflexi měl a odstoupil. Jasně, ale to je spíš otázka o tom, že beta samec, kdy pokud se nechává ovládat alfa samicí, tak nemá být premiér této země. Podívejte, ale znáte zase film Láska nebeská, tam to působí roztomile předseda vlády a jeho asistentka, no, tam se všichni smějou, když to dělá Hugh Grant, a najednou, když to dělá Petr Nečas, tak je to takový halo. Ne, ale vážně, jako vlastně ten příběh je neuvěřitelný, a když to tam přednáším americkým studentům, jakože je to sex a špioni, tak jako vždycky jim právě připomínám Lásku nebeskou, tak jakože z pohledu toho návštěvníka, jako Česká republika je strašně zajímavá země, jakože tam to jako musí dělat Hugh Grant a takhle se to reálně děje. Položil otázku. Je to tak, že pokud vedoucí státní zástupce nějak rozhodne, tak ten dozorující státní zástupce to musí vykonat, tam nemůže si... Komplikovaný. Podle zákona státní zastupitelství má tolik pojistek a protipojistek, že je tam dokonce ještě nějaká ta možnost, aby ten dozorující se vzepřil, ale on to zase může přidělit jinému v tom případě. Ten by také mohl třeba odepřít ještě a tak. Jo. Já už bych to asi nekomplikoval. Já doufám, že natolik je soustava hierarchická, že jako vydhá-li se pokyn, tak bude respektován. Není-li zjevně protiprávní, což asi zjevně protiprávní nebude. Jako řekněme, že připusťme, že ta situace je třeba nějakým způsobem právně hraniční, že tam můžou být nějaké pochyby, jestli to není promlčeno, jestli je důkazů o úmyslu. OK, to jsou korektní argumenty, které bych bral, ale spíš si myslím, že tady bych se držel toho zlatého pravidla v pochybnostech obžaluji. Pokud bude to stíhání zastaveno a uplynou ty 3 měsíce, kdy do toho může vstoupit nejvyšší státní zástupce, nestálo by za to zopakovat tu 106 ohledně Faltýnka? Stálo, určitě, no. Já myslím, že
Protože to bychom měli udělat všichni. No ještě, no ten zásah na úřadu vlády, ono to bylo strašně komplikované v tom, jakože já dokonce kus cesty půjdu s vámi, protože s vámi na kusu cesty souhlasím. Jako ta konstrukce trafiky za odstoupení byla i na mě, a to jsem psal od začátku v Lidových novinách, a to bylo prosím ještě jako, to bylo ještě před Babišem, než nás koupil Babiš. Jo, čili já jsem to napsal tehdy bezprostředně, že ta konstrukce je na můj vkus příliš divoká. Že to, že poslanci měli přijmout trafiku a že to je, tím je nastavená ta korupce, že tedy za to odstupují. Protože si myslím, že jako ještě v české historii a řekl bych, že ani ve světové nebyl odsouzen případ korupce, kdy někdo přijme jako úplatek práci. Že má jako někde pracovat. Jako zpravidla jsou ty úplatky ve formě peněz nebo rekreace, nebo už jsem i viděl ve formě nabídnuté prostitutky, ale aby to bylo, že někam půjdete a budete opravdu reálně pracovat, tak to, jako, to jsme ještě neviděli. Jiná by byla samozřejmě věc, kdyby to byla fiktivní práce, kdyby to byly černé duše, to už jsme viděli asi ve Francii, zaměstnávání černých duší na pražské radnici za éry Jacquesa Chiraca jako starosty. Ale tohle to na můj vkus byla teda velká divočina. A tady jsem souhlasil s tou kritikou, která zaznívala. A já jsem s těmi státními zástupci pro rubriku Právo justice dělal rozhovor. Já jako zhruba mám představu, kdo je Ivo Ištván, Pavel Komár, Petr Šereda. A mně to přijde jako, že v tomhle tom jsou to jako vlastně fakt jako čestní lidé z malých měst, kteří ale celý svůj život strávili jako ve splendid isolation, jako v krásné slanovinové věži vrchního státního zastupitelství v Olomouci. A že trochu jako, někdy jsem tam měl pocit, jako, že neznají reálný život. A že když jako slyší, že se tady jako domlouvá, jako, tak ten půjde do dozorčí rady a všichni budou happy, takže jako na ně to působí, že je to korupce, ale prostě je to ošklivé, ale takhle to v politice občas chodí. Jako nemusíme sahat. Mezi řádky to teď zní jako reklama na Olomouc. Všichni se tam přestěhujeme. Na Olomouc? No, já nevím. Že to je to jako tak nádherné město na té nádherné izolace. Ne, pardon. Těžko říct. Pokus těžko o vtip. Říct, no já nevím. Jako takhle, já jsem mapoval některé případy Iva Ištvána a ono je to tak, jako, že jádro je tam často pravdivé, ale že ta kvalifikace je strašně přepísklá. Tam byl takový, jako, zkusím to ve stručnosti vyložit, jeden takový případ, kdy se krajský státní zástupce v Brně parkoval na nějakém místě před krajským státním zastupitelstvím, které prostě bylo vyhrazeno pro někoho jiného, ale možná na invalidovi parkoval nebo něco takového. Někdo na něj podal stížnost, on to sám, dostal stížnost sám na sebe, a tak se posoudil, řekl, že neoprávněná hodili do koše. A to se dozvěděl Ivo Ištván nějakým způsobem, zřejmě ten stěžovatel šel na vrchní státní zastupitelství v Olomouci a Ivo Ištván navrhl toho krajského státního zástupce úplně zbavit taláru, že má odejít ze státního zastupitelství. Jo, čili jádro je pravdivé, jo, jako to se nemělo stát. Nikdo by neměl vyřizovat stížnost sám na sebe a ještě tím, že ji hodí do koše, když jako ta podstata byla pravdivá, parkoval tam, kde neměl. Ale jako je to takové trošku jakobínské, nebo působí to jako o 3 stupně přemrštěno víc, než by mělo být. A to se mi zdá, že je trošku problém některých těch kvalifikací, že oni míří strašně vysoko. No. A podobně tadyhle mi přišlo, že jako je to jako nehezká věc, ale všichni známe z filmu Lincoln, že bez toho by ten dodatek o zrušení otroctví prostě schválen nebyl, kdyby tam nebyly ty nabídky místa vrchního pošmistra ve státu Utah, nebo já nevím, čím vším je Lincoln manipuluje a podplácí, aby prosadil ústavní dodatek. No. Jako je to nehezké, ale občas to tak chodí. No. Já bych... Užívaním hrozně. Ne, to vůbec ne. Ale chtěl jsem se zeptat ještě na jedno téma a o tom možná víte vy určitě a i vy víc než já, že to jsem teď nestíhal sledovat tolik. A to jsou námitky rekonstrukce státu proti návrhům paní ministryně spravedlnosti
A časové omezení těch vedoucích státních zástupců. A také tuším, jestli si dobře pamatuju, složení komise, které hraje... Že by mělo většinu ministerstvo. Můžete nám tohle nějak stručně zrekapitulovat a okomentovat? No, ministrně má v obecné rovině pravdu. Vláda na čas je dobrý demokratický princip. A určitě by měl být časově omezený mandát vedoucích státních zástupců. Prostě není dobře, když tu práci děláme pořád. Nebo veřejnou funkci, tak. Pokud není potvrzovaná nějakým mandátem z voleb, ale prostě máme to pořád. A zrovna těch 10 let mi přijde docela jako dlouhá doba, dobrá. A čili obecně je to, obecně je ten nápad správný. Ten koloběh, který třeba ústavní soud vynutil v justici, kde jinak jako pořád se přehazovali předseda a místopředseda okresního soudu, tak vedl k hroznému zapouzdření. Ústavní soud řekl, že se nesmí opakovat ten mandát a vedlo to jako k velkému rozhýbání a oživení justice. Začaly se hlásit, začala být výběrová řízení na místa funkcionářů, začaly se do toho opravdu hlásit i soudci. Myslím si, že to jako vedlo k velkému oživení. Přitom si to ústavní soud vycucal z prstu. Jo. Ten princip není nikde jako v ústavě napsaný, ale to je jedno. Stalo se a je to dobře, že to udělali. A stejně tak mi přijde jako dobře omezit časovým mandátem ty vedoucí funkcionáře. Nicméně zrovna teď, v tuhle chvíli, kdyby to dopadlo konkrétně na tyto funkcionáře, jako jasně, asi by ten zákon nezačal platit od 1.1.2020, ale stejně jako to načasování prostě není úplně dobrý nápad teď. No, takže asi, ale myslím si, že je to celkem snadno řešitelné tím, že tam dá nějaké přechodné období, že u těch funkcionářů, kteří jsou teď k datu účinnosti zákona, tak to bude, já nevím, na 3 roky nebo na 5 let. A to složení, a teď nevím, jestli to říkám správně, komise, která vybírá státní zástupce, říkám to dobře. No, taky hrozně obtížné téma. Tím, že se bavím o tom se soudci z různých stupňů a ještě jezdím na Slovensko, tak já si v podstatě jako obávám se možnosti, aby justice byla samooplozující. Jo, aby soudci měli sami většinu v těch výběrových komisích a vlastně sami si to určovali. Protože si myslím, že to trošku vede k takové jako kolektivní skupinové mentalitě, že to není úplně dobře. Jakože všichni ti lidi jsou z jednoho kadlubu, čeká se, že budete mít prostě takovou jako úřednickou kariéru na soudu, budete prostě pěkně čekatel, asistent, jo, a potom, když se budete hezky chovat a vycházet panu předsedovi vstříc, tak můžete možná být potom soudcem. No. Jako v tomhletom otevřít justici lidem zvenčí se mi zdá dobrý nápad. Vlastně velmi příkladně to dělal Josef Baxa na Nejvyšším správním soudu, který mixoval tam lidi z advokacie, z akademie, ze soudnictví. Myslím si, že to bylo strašně dobře, že proto byl Nejvyšší správní soud intelektuálně hrozně zajímavý přinejmenším prvních 15 let. A tak. A na Slovensku je úplně odstrašující příklad, kde to vedlo k tomu, že soudní radu ovládl jeden Mečarovec, Štefan Hrabín, a kontroloval, zase měl ten palec nad tím, jakože bude dávat to, kdo smí být vlastně soudce, kdo smí být funkcionářem a tak. Čili velmi snadno to lze unést, tu instituci té soudní rady. A potud mi přijde dobře, plus jako můj argument je v tom ještě takový jako demokraticko-filozofický, že si myslím, že ten jako naše legitimita by se měla odvíjet od voleb, od suveréna. A málo platné, jako prostě parlament se vám může nelíbit, ale parlament má mandát od suveréna. Lid ho vybral. A ministr má mandát od sněmovny, soudci ho ale nemají. Jo? Ten už je jako sekundárně odvozený od prezidenta republiky. No. A takže se mi zdá jako vlastně správnější, když jako ten legitimizační řetězec z demokracie začíná u ministra a v podstatě si myslím, že by ministr měl mít. Nebo ministerstvo jako zastupuje nás laiky, jako klienty české justice
a ono je tou poslední demokratickou kontrolou nad tím, aby se justice úplně nezapouzdřila. To, co říkám, si řekněme protiřečí s tím, že jsem říkal na začátku, že justice si vybudovala za těch 30 let jako dobrou pověst, že vlastně máme rádi soudce, ale myslím si, že by bylo jako dobře, aby tam ten, kdo vpouští do justice, aby tam byla přece jen jako většina jmenovaná někým, kdo má demokratický mandát. No. A je to asi takový trošku názor disidentský, v tom, že soudci to neradi slyší, oni zase to berou tak, že politika je něco nečistého, je jako spojená s těmi handly. A takhle mi to říkala Iva Brožová, předsedkyně dlouholetá nejvyššího soudu, která až s takovou jako staropanenskou upejpavostí říkala, jako, že jestli tam budou ti politici, tak radši jako to není žádná nejvyšší rada soudnictví. A to mi přijde jako extremistický názor. No. Mm-hmm. Takže já chápu, že mají, jako, že rekonstrukce státu má obavu z toho, co se děje teď v té době. Já si myslím, že teď vůbec nesahal na ten zákon o státním zastupitelství. Mm-hmm. Já bych s ním vydržel, tak jako, když tam je, tak ať to jako zůstane. Jediné, co bych změnil, je, aby nemohli nejvyšší státní zastupce kdykoliv odvolat bez udání důvodu vládou na návrh ministra spravedlnosti. To je jediné, co mi vadí na zákonu, jinak bych to nechal. Mm-hmm. No, pardon. Já bych tady k tomu měl tři takové poznámky, začnu od konce. Souhlasím s tím, co jste říkal úplně poslední, že to návrh na odvolání nejvyššího státního zástupce s typem, že se prostě ministrině jako jednou ráno probudí a řekne a dost, a já o tom nechci. To je asi to nejhorší, co v tom zákoně je, a to je důvod toho k tomu složení té komise a k té délce mandátu. No, já bych si měl představit třeba složení té komise nějak na třetiny. Jo? Třetina ministerstvo, třetina soudci, třetina v nějaký nevládky nebo prostě akademická půda. Potom by to bylo zajímavé a objektivní. Určitě nějaká dílka toho mandátu tam být prostě musí, protože je to dobře. A v této souvislosti bych vlastně připomněl jeden takový výrok, no to je už dávno, prezidenta Havla, který se kdysi pozastavoval nad tím, že premiéři, tenkrát konkrétně Klaus, mají před volbama spoustu řečí o tom, co by chtěli udělat, a po volbách nic takového neudělají, protože chtějí vládnout do konce svých dnů a tím pádem nechtějí naštvat voliče. A teď se nabízí otázka, když teda máme volební období pro prezidenty, měli bychom volební období pro nejvyšší státní zástupce, proč něco podobného neudělat prostě třeba i na ten úřad premiéra, že prostě může být premiérem jednou, případně dvakrát a dost, protože potom by za to volební období udělal tolik práce, jako neudělá za 2-3 volební období, protože chce vládnout dál a dál a dál, že jo? Jasně. No, ale on má ten, to jak ten hejtman, že jo? Jako on má ale mandát od lidu, jo? Jo? Jako prostě stejně tak, já si třeba myslím, jako, že formálně není dobře, když je hejtman stíhán nebo chodí k soudu, ale jako skláním se před tím argumentem, že to všichni na Liberecku věděli a přestalo zvolit, že si to přejí, aby byl hejtman. Tak to já zase, a tadyhle jako vycházet z toho, že jsme rada moudrých a říkáme, že nikdo nesmí opakovat úřad premiéra, když si tohle ti lidé přejí a prostě chtějí, aby Angela Merkelová nebo Helmut Kohl byli 4x za sebou, no tak ať to chtějí. Jo. Tomhleto mi to zase jako přijde malinko jako takové trošičku povýšené. Jo. Já si to vzpomínám na tu pasáž, to je z filmu Občan Havel, kde vlastně jako v době, kdy v roce 96 se zdá, jako, že ta vláda strašně ztrácí dynamiku, že se bojí už cokoliv udělat, tak Václav Havla to hrozně rozčiluje a jako drásá ho taková jako to, co on tehdy nazval blbou náladou, takové jako, že se nic neděje, země přešlapuje na místě, přitom jako všichni tuší, co by mělo být dál, ale jako mluvilo o nějakém reálném strachu. No, tak teď jsme zase o nějakých 23 let poučenější v tom. A já si myslím, že ty demokratické mechanismy nakonec fungovaly.
A že ti premiéři, jakože ku podivu, jakože se vždycky nějakým způsobem to jako magicky obnoví ta energie. A jako to, že se objevili nejdřív TOP 09 a teďko Piráti, tak mi jako přijde jako signál, že je ta země zdravá, jakože pořád se jako zjevují nějací stále noví šílenci, kteří přicházejí jako s novými podněty, co by se mělo dělat. Jako mě to, třeba na Praze 8. Jasně, no. Jako mě to přišlo úplně super tehdy, když vlastně TOP 09 byla zvolena jako s programem naprosto šíleným, jakože v době ekonomické krize se nesmíme stát Řeckým a budeme škrtat, ale měla demokratický mandát, jo. A mně to přišlo úžasný. Čili jako, že i jako v těžké době někdo mohl přijít s extrémně reformním programem, no a jako některé věci, co přinášejí Piráti, některé mi přijdou šílené, některé mi přijdou zajímavé, a jako ten model, že budou už teďko vypisovat konkurzy na místa ministrů, mně to přišlo zajímavý, jo. Jako je to rozhodně nějaký nový způsob myšlení, uvažování o politice, který mě na Pirátech baví a rád ho sleduju, no. Takže tak, no. Takže si myslím, že jako rozumím, proč to Václav Havel tehdy řekl, ale vycházel taky přece jenom z relativně omezené 6- nebo 7-leté zkušenosti s demokracií a přece jenom byl ten jako úsudek asi hodně ovlivněný dobou. Jako s luxusem dalších 23 let můžeme říct, že v tom se asi ta obava úplně nenaplnila, že nakonec se ty reformní myšlenky vracejí a že se střídají prostě období apatie a činnosti, no, činorodosti. Nějaký závěrečný dotaz, poznámka? Já možná, jestli můžu ještě, jestli bys mohl něco říct k té knížce Rozhovoru s Pavlem Rychetským. Aha. Děkuju za to, mě by ještě zajímalo, kde máte stejně v knihkupectví Elišku Wagnerovou, no ale ta nejlepší. Jo. Myslím, že je nějaký problém s distribucí, ale mě ještě překvapilo, asi že to tají jako před občany. Že si jako v úzké a nechci říct až intimní jako společnosti vlastně s Marií Terezií, Masarykem, Husem, Karlem IV. A Boženou Němcovou. Na všechny tyto osobnosti se Tomáš Němeček z nějakého důvodu podíval velmi zblízka, byť teda pro dětského čtenáře, ale To obávám se spíš pro ty rodiče. To mě příjemně překvapilo. Je to takový, jak říkají Cimrmani, pohádka, která u dětí propadla, ale nejdřív teda ty knížky, ti právníci, ale nejlepší je, to vyšlo taky v Leges, Eliška Wagnerová, Padni komu padni. Protože to je v podstatě pro mě taková jako trilogie tří příběhů ústavních soudců. Každý z nich je dramatický právě, jakože jak ta doba před rokem 89 byla hrozná, tak zároveň pro životopisce je zajímavá, protože vystavovala ty lidi nějakým krajním situacím, na kterou každý z těch právníků reagoval jinak. Jako Vojtěch Cepl nějakým vnitřním exilem na právnické fakultě s tím, že zůstal nestraníkem. Pavel Rychetský z minulosti, zajisté tedy reformního komunisty, nicméně člověka, který se přidal k chartě, riskoval zásadně, byl právním poradcem chartistů a jak se jako riskoval i vězení a šel tedy do hrdela statků v tomto smyslu. Jako nebyl ve vězení, ale mohl by být. Mm-hmm. A Eliška Wagnerová, exil a začátek vlastně úplně od nuly, ve 40. zcela změnila svůj život. Začala nejdřív v Německu a později v Kanadě a po návratu se potom jako udělala úžasnou, ale nechci teď říct mocenskou kariéru, ale jako intelektuální kariéru na ústavním soudu, který naprosto zásadně ovlivnila v tom jeho druhém období 2003 až 2013, tak ona byla 2002. Tak tady si myslím, že na tom byl hlavně vidět ten rozdíl mezi muži a ženami. Že když Vojtěch Cepl a Pavel Rychetský, nebo teda tak, že nejtěžší bylo přemluvit právě Elišku Wagnerovou k tomu životopisu, protože říká, že ještě není hodná a že ještě vlastně to ještě toho tolik neudělala v životě a že je to předčasné a podobně. Když to chlapíci, když někdo jim řekne, že by se o nich měla napsat životopisná kniha, tak říkají, samozřejmě, proč tak pozdě a jistě přijďte hned. Jinak vlastně jako na to docela rád vzpomínám na všechno. Ten Vojtěch Cepl,
Tak Vojtěch Cepl byl především jako extrémně zábavný, šarmantní, charismatický společník. Na jehož rozhovory pro rozhlase dodneška vzpomíná, měl dar živých vtipných formulací. Byl to opravdu sociolog práva. On jako velice dobře pozoroval lidi a bylo dobře, že vnášel na ústavní soud ten pohled vlastně, jak právo mění chování lidí, což někdy právníci na to zapomínají a v tom jsou jako malinko odtrženi. No a je, samozřejmě je to legrační. No. Sešel se v Oxfordu s Tolkienem, jeho tchán Jiří Trnka měl dokonce Hobita původně ilustrovat, nicméně ta redaktorka nějak říkala, že nemá ráda trpaslíky, takže proto tehdy nekoupili práva na Hobita, na Pána prstenů. No. Jako těch historek o Ceplovi bylo neuvěřitelné množství, včetně jako jeho ohromného sebevědomí, s jakým on, který formálně vzato měl praxi zbytového práva, ale vehnul se suverénně do psaní ústavy s tím, že se traduje tedy výrok, jakože říká těm ústavním právníkům, nicméně právníkům z minulosti stalinistických, že říká, vám stalinistickým ještěrům chci říct, že se ústavnímu právu věnují už 3 měsíce a ve všem se mýlíte. To bylo fascinující. Zároveň jako, no, měl jsem ho rád a jako byl to jako člověk, v jehož přítomnosti se jako leckdo cítil dobře. S Pavlem Rycheckým to bylo od počátku konfliktní, proto vlastně nakonec ta forma rozhovorová, protože mě se někdy těžko vcitovalo do myšlení Pavla Rycheckého. Zdálo se mi, že někdy má na stejnou věc 2 různé názory. Když jsem na to poukazoval v té knize, tak jako mě přesvědčoval, že to moje povrchní novinářské myšlení. Nicméně ke cti Pavla Rycheckého je třeba říct, že byl v tom rozhovoru extrémně upřímný. On si možná taky myslel, že na ústavním soudu skončí. A kdyby věděl, že bude zvolený prezidentem zrovna Miloš Zeman, tak by byl asi opatrnější v tom, co říká o Zemanové vládě, o Šloufovi. Některé ty historky byly do té doby nezveřejněné a přijde mi to jako pozoruhodné. A když mi jako lidé občas na těch debatách metají, že byl komunista, vlastně, to nepochybně byl, ale jako byl to člověk, který se zachoval statečně v době, kdy odvaha byla jako poměrně nedostatkové zboží a jako stále mu budu asi přijít k dobrému, to, že vlastně v roce 69, který už v okupované zemi v dubnu 69 vede debatu v Literárních novinách, kde vyloženě jako provokuje ten komunistický establishment, který se tam pozval na debatu, a že v zásadě vyzývá, aby ty, kdo psali zvací dopis, aby je stíhali za vlastizradu, což mi teda přijde od jako asistenta právnické fakulty v té době, kolik 23-letého nebo 26-letého, jako docela drzí, zdravě drzí postoj. Takže jako v průběhu psaní jsem si samozřejmě Pavla Rycheckého oblíbil, jak už se to tak jako nutně stane, no, že se člověk zblíží s tou postavou. A, no a Eliška Wagnerová, tak to je jako to je samozřejmě osoba jako mnohem nejmilejší. Ta knížka se jmenuje Život a případy, protože jeden jako z klíčů k tomu životopisu byl v tom, že se jako nešlo nevšimnout, že některé její rozhodnutí mají zřetelnou paralelu v jejím životě, nebo že s nějakým způsobem vycházejí z její osobní zkušenosti, ať už to byla vlastně jako zkušenost člověka na dně, který začíná v emigraci, člověka jako perzekuovaného, který má určitou jako zkušenost se státní bezpečností, takže v tom mi to přišlo jako pozoruhodné. Proto tam cituju výrok soudce amerického nejvyššího soudu Olivera Holmese, že životem práva není logika, ale zkušenost. Jaksi právo není logické, ale vychází z nějaké zkušenosti těch, kdo ho vytvářejí a ta se v něm odráží. Jo, právo není úplně matematický systém, mnohem víc je to nějaký jako umělecký otisk třeba. A to si myslím, že u té Elišky Wagnerové, že ona vlastně z těch tří je nejvíc soudcem, jako v tom myšlení, i v empatii a podobně. Mm-hmm. No, takže to... Pokud je to naše chyba, že to tu není, tak se omlouvám. A no, rozhodně, je to samozřejmě vaše chyba. Tak jako tak se vynasnažíme to napravit, aby tu byli všichni pěkně
3. Druhá věc je, že potom po mně chtěli jako jestli napsat, ale mě už v podstatě nenapadlo o kom. Jo. Takže ta trilogie asi v tom zakončená, protože někoho, kdo jako působil před rokem 89, jakože problém s těmi jako činovníky justice a státního zastupitelství po roce 89 je v tom, že ta doba je prostě snadnější. A často je to jako nepřerušovaný kariérní příběh, jako nic proti nepřerušované kariéře samozřejmě, je to v pořádku, je to znak normální doby. Ale jako není tam to drama. Jasně, vás lákal ten společný jmenovatel. No jasně, jasně, samozřejmě, jo, protože jako ve chvíli, kdy na Vojtěcha Cepla státní bezpečnost vymyslí to, že bude obviněný ze znásilnění studentky a on se jako téměř zhroutí na tom výslechu, má potom infarkt, tak to jsou jako dramatické chvíle, jo, kde ho vlastně zachrání, to ještě dořeknu, kde ho zachrání jenom jako právnický reflex, jakože těm estebákům, jakože na poslední chvíli si vzpomene, že právník, tak jako jim říká, kdy a kdy se to stalo, oni mu řeknou, 23. dubna v 18.15, jako v hotelu Olympic, jo, nebo někde tam. On říká, no tak to mám ale tady v deníčku alibi, měl jsem zrovna přednášku pro důchodce Univerzita třetího věku, mám 300 svědků v sále a státní bezpečnost řekne, dobře, a už se o tom nemluví, jo. A tak to mi přijde jako, to jsou takové jako vypjatý momenty, o kterých se ale jako v té době je to samozřejmě strašné, ale pro životopisce jako je potom něčem psát. No. Tak jo, moc děkuju, že jste přišli, vám ještě víc, že jste přijel. No já děkuju vám, že jste přišli, když vy jste političtí fanoušci asi všichni, že? Tak to je pro fanšmetry dneska. A jak to zakončit, držme si palce. Tak jo, díky a dobrou noc.